Tady mám bronzer, právě ho otvárám. Dobře, budeme si koupit. Takže tu marodím a manželka se chce jako dobrovolně vzdát lidem na ulici. Prostě s Ariankou mají v plánu jít na výlet. Blázni, já bych se o ně fakt bál. Bye bye, typíčko. Tohle to přineslo velice jako pozornost podniku, to bylo krásný. V téhle postavě jsem nažil asi 3 dny a potil jsem se. Tak. Kámo, asi po teplotu není mi úplně nejlíp. Uvidíme, jaký to bude v letadle na Bora Bora, až tam doletím. Tak, dobré. Teraz si dám ještě jeden bronzer. Počkejte. Jeden bronzer. Tu mám taky ještě jeden bronzer, který můžete vidět, že jsem ho tuto už se povím. Už to mám, ale můžete vidět, že to mám taky vyflaknuté, lebo si dám na to jednu věc. A teraz mi to mega slzy okolo, jsem se dala asi do oka. Tak dávám si na to toto, nebo musím. Los Angeles. A mám to teda super. Klasická facka tropického vedra. A vyzerá tak, že bude part 3. Možno. Ale asi, jak to vyzerá, že hej. Teraz si dám toto. Tady musím zakempit prostě na podlaze, protože tady čekáme strašně dlouho. Ještě jsem si nikdy... Ty vole, já mám ještě make-up vlastně. Ještě neválel, ale budu muset už, protože kámo 11 hodin tu budeme ještě čekat. Nový přestup, k tomu ještě zpoždění. Nevím, jestli vůbec s tím zpožděním bude počítat naše loď do rezortu, to ještě nevíme, ale z Tahiti se máme dostat na Bora Bora, na ostrov a z letiště nás má dopravit loď na rezort. Ale máme zpoždění, tak nevím, jak se k tomu zachovají. Dali nám vouchery na 3 kafíčka. Takže hotovo. No ještě nehotovo, počkejte, musím si dát toto. No bude samozřejmě, že bude one. Part 2, či part 3, sorry, lebo jsem si dala toto a už 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.